Tak hodnotí se mi to špatně, protože jsme prohráli. Myslím si, že jsme nepodali špatný výkon, ale bohužel tomu chyběl ten gól. Určitě ten první počet byl lepší, my jsme tam nějaký šance, jenom škoda, že jsme nedotlačili do konce. Nevím, jestli nás to zlomilo, spíš si myslím, že to byla tak, je to škoda, že dostaneme na začátku druhý půle góla. No. Pak jsme se snažili, ale pak to Slávě trefila stresňák a pak už to bylo těžké. Ale trenér, já jsem na to zvyklý, já jsem to hrál vlastně celou dobu v mládeži, takže kam mě trenér postaví, tak tam zkusím podat ten 100% výkon. No tak, myslím, že se nám to prostě nepovedlo. Bránili jsme první půli, myslím, velmi, velmi dobře. Šli jsme do toho zápasu s tím, že chceme hrát od půlky, což nám celkem šlo. Poradili jsme si celkem dobře i s těma centrama. Myslím, že tam toho nic moc neměli, akorát jsme se to zkazili tou druhou půli, kdy jsme dostali hrozně brzo gól a pak se nám to jakoby trošku rozsypalo. A byli jsme hrozně natažený a pak už s tím moc nešlo dělat. No. Aby jsme hráli furt stejně, že by nám třeba vyšel nějaký break aspoň. No. Myslím, že v první půli tam něco možná třeba dotáhnou, protože oni jsou hodně otevřený a myslím, že třeba nějaká přihrávka, která šla mezi nás, co jsme tam vypíchli, tak se třeba šla dotáhnout. A myslím, že slova byly takové, aby jsme prostě nastoupili do té druhé půle stejně. Akorát se to prostě rozsypalo blbý out a pak to dobírání v tom vápně. Těžko říct, myslím, že jsme do toho nastoupili úplně stejně s tím, že jsme prostě neuhlídali jeden out, kdy ho zahráli prostě rychle a já možná nepobral ve vápně hráče. Oni si nás celkem drželi dobře balón a my jsme tam prostě běhali a neuhráli jsme jakoby moc míčů, nepodrželi jsme si to a to bylo trošku unavující pro nás. A myslím, že prostě hráli celkově dobře ta Slavia a my jsme se s tím prostě neporadili.